dělat dobrou prezentaci už asi umíte. V tomto videu ze série Cool funkce v PowerPointu se tedy zaměříme na zobrazení prezentujícího. Spusťte prezentaci od začátku. Pokud se vám zobrazí pouze prezentace, klikněte pravým a vyberte zobrazení prezentujícího. Prezentující tady může vidět nejen aktuální snímek, ale taky následující a poznámky. Jednotlivá okna můžete zmenšit a zvětšit. Můžete pokračovat na další snímek, nebo ze spodní lešty přeskočit dál do prezentace. Pomocí ikon nahoře můžete použít prezentaci nebo prohodit okna. V prezentaci můžete použít ikonu pera pro kreslení a ikony šipek pro změnu snímku. Když na ikonu pera kliknete pravým tlačítkem, můžete použít i gumu, zvýrazňovač nebo laserové ukazovátko. Pokud něco na snímek napíšete, rukopis na něm zůstane, ale můžete ho vymazat. Toto video je součástí série Cool funkce v PowerPointu, kde se naučíte, jak jednoduše zlepšit vaše prezentace. O dalších funkcích se můžete dozvědět na microsoft.com/powerpoint.